Ne. Kat, neignorujte Piškota, napište mu, proč mu bolí jazyk. Kámo, to jako vážně. Ježiš, tak ty seš dog shit, ty pičo. No tak ty seš Jagorhoven, bráško. No ježiši Maria. Ty kokot, no to nebyl, ale to já jsem nac. Tak to určitě není stream sniper. Dosal jsem, nikdo neparal, bráško, skudma se jako spavnul, vole. Ježiš ty piče, jak to hraje, kámo, zase kokot. Ty pičo, ten má docela koule. Kde jsi tady beru ti tady vči... Ty pičo, tak to by zajebalo zase. To co je zase za tejpka, kámo. Karpino, to bude vejhle. Jo, Petr Fenena. Napsala. Lenče, co to píšeš, kurva, vole, nějaký nejdi to je. Pusti, nebyl tam týpek. Další český děcko, kámo. No a proč nemůžu potkat takovýhle tejpky, vole, častěji, když mám ty nový bendy. Tohle je nevin, vole, ne, to je čumna ta týpka. No proč by se stavil bejsku, ty vole, tak ten musí být odsarače, jak jsme. Prostě postaví bejsku, když vole to. Já chci někoho rozjebat to infantra, se bojím, že tady někdo bude, vole, v tom keři. Kam už slyším tapky, ale nikde nikoho nevidím, ale reálně. O! O, to je bot. Čau, šajme. Já si počkám na tady tyhle týpky. A vyhodíme to infantry. Roznamím bomby pecky. Halo, tu kam zelítá borec jako? Kam tak jen normálně jebe v těch arenách. Já vám říkám, že on je tak dám, že nastoupí na tu loď. Na 1000000% na ní nastoupí. Jo. Moc daleko na tu infantry. Teď možná? Kam proč jsou tak daleko? Ještě, že jsem zrotoval, jakoby, když se na to teď tak čumím. Kolik tady jde lidí, ty vole, najednou? Co? Co dělá v tenhle ruk... What? Co to dělá v arenách? Kdy to odstranili? Dobrý, nevidím ani kokot přes tu super rodinku, co má. No, jsem rád, že hořím na briku. Kámo, co to dělá v arenách? Jež ani jde ještě pušovat, ne? Mráško, v klidu, prosím tě. Šetři mě, klus. No, to je píče, já nezabil si mám bindama. Tak já dipnu, ale on mě začne střílet dozad, že jo, protože...
Kámo, dobrý, proč je ten luk v arenách? Nevím, jdu do píče, jebu to. Jdu to hrát a keška, bráško. Mě jiný, co baví, je všechny střílet infantry, vole. To je reálně nejzabavnějším. Ten zvrchu? Hanu, že tady, vole. On dává big backy. What? Co to udělal? Kamu tohle typka potřebuji zajebat? Kráně se tam na typek bude žít, tak tu hru nevyhraju, podle mě. Protože ten jediný vypadá decent. Jsem rád, že mi tady hraje reakující hudba, kdyby náhodou, ty lokace. Kamu, kolik tam je lidí? A někdo musí jít za mnou, ne? A, tady. Jelej. OK, tak za tu hlavu dáš, ty kundo. Doufám, že nastanu nějaký extra hold teda. A potřebuji refresh. A ještě všechno full. Spát hezky. A ještě jsem potřeboval. Ty pičo, jaký fighty. Už pojď nikdo nestříný. Já jdu hrát na ven. Zajebat, no ne, tady vin. Já prostě nemůžu s nima, vole, to build fightit normálně. Jakož na těch bindech, jak tak šumím, ale pořád jsou prostě od sraček. Come on, pořád žije tam ten píčus. Vyhodíte ho, kámo. Takže nejlepší věc, infantry v arenách. Potřebuji, aby někdo se mnou týmoval na tamto týpka vzadu. Ani se mě bojí všichni. Mě nechápe, že já jsem odsraček, chápe, že když to pušnu, tak cípnu. Já nemůžu skákat do boxu, ale já prostě chcípnu. Já jsem odsraček na těch bindech. Já vím, že mě mají za nejlepšího hráče, ale... Ty pičo, tak teď bych byl mad. Ježiš, on to přežil, prostě tenhle. On to fakt přežil, tenhle. Prohraju tak a i tak, vole, no. Bráško, vychilluj to. Kam jak to hraje? To piče. Vylez ven, o! Pičo. Helej, vylez ty kundo. On nemá matro? Nice. Jsi tam to zahrál jak kusy, ale mám v píči. Ne, Steven padl tak a i tak.